Mistrovství světa v muškaření se letos zúčastnili týmy z Belgie, České republiky, Irska, Jihoafrické republiky, Nového Zélandu, Polska, Slovinska, Španělska a Spojených států. Závodníci bojovali v okolí Vyššího Brodu a Rožomberku ve vodách Vltavy a chytili na 2000 ryb. Celkové hodnocení sestávalo z 5 závodů, které proběhly od 13. do 15. srpna. Slavnostní vyhlášení výsledků se uskutečnilo v klášterní zahradě. V týmové soutěži získali bronz Španělé, stříbro putuje do Ameriky. And I know we all think that there are a few sessions that we maybe could have done a little better in, but overall I think we performed to the best of our abilities. My best fish would probably be my last fish, and I had fished this the whole beat and then went back to the bottom and caught one more, and it was almost 50 centimeters and took me about 2 minutes to land. Především pasáže Vltavy kolem Čertových kamenů jsou velkou výzvou vzhledem k silným proudům, které tady musí závodníci při brodění překonávat. I really liked all of the river, but the Devil Stones is much different than anything we have in America, so it was enjoyable to see something new. Česká juniorská reprezentace dokázala vybojovat na mistrovství nejcennější kov. Tohle je první zlato na takhle světové úrovni pro nás. Jak dlouho vy rybaříte na takové špičkové úrovni? Tohle je moje třetí šampionát. První byl ve Slovensku, druhý v Polsku a toto je třetí. Jak jste se vy podílel vlastně na zisku té zlaté medaile? Jaké je to vaše bodové hodnocení a třeba vaše největší, nejlepší ryba? Podílel jsem se na tom tak, že jsem makal pro tým. Snažil jsem se, co to šlo. A celkově jsem skončil sedmý, což týmu si myslím, že taky dost pomohlo. A moje největší ryba byla nějaký pstruh, ne, parma to byla 46 cm. Dají to dobře, oni hodně chytají, mají čas, že jo? Jsou to vlastně mladíci, nechodí do práce, takže je vidět, že se zlepšou. I na našem týmu vlastně byli tam mladí závodníci, hodně vlastně měli soustředění před mistrovstvím, takže za tu chvilku se hodně zlepšili a bylo to vidět. Účastníci mistrovství v lovu na umělou mušku se museli vyrovnat i s turistickým ruchem na Vltavě. Rybaření mezi vodáky není úplně jednoduché. Prošlo to dobře, myslím si, že ze třech důvodů, možná, že částečně nám vyšli stříc a opravdu věděli to, telefonovali jsme si. Už jich taky není tolik, je srpen a třetí bylo docela ošklivý počasí, to znamená, že není to takový, že by se celý den vlastně mohli koupat a válet kolem vody, ale většinou jeli rychleji a snažili se být v kempu. Rybáři jsou na Vyšebrodsku vítanými hosty, ať už jde o sportovce nebo ty, kteří sem jedou za odpočinkem. Tak město si toho váží, že taková významná soutěž se koná na jeho území. Je to už po několikáté a vždycky vycházíme organizátorům maximálně vstříc a ta spolupráce je velmi dobrá. Vyšebrodsko je ráj rybářů, takže i rybáře tady vítáme a doufám, že i závodníci se sem podívají i mimo závody. Určitě tady budou vítaní i ti, kteří získali na letošním šampionátu individuální medaile, členové týmu Španělska a mistr světa z Polska. Podpisem pod memorandum spečetili svoji spolupráci hlavní město a Prahy 1 a 5. Společně budou bojovat proti nové plavební komoře u Dětského ostrova. Důvodů je hned několik. Zásadní je ten problém s tím, že vlastně výstavba té plavební komory by měla vést k dalšímu navýšení turismu v téhle části. A druhá věc je samozřejmě ta ekologická zátěž, kterou by přinesla to zvýšení lodní dopravy. Při výstavbě této plavební komory by místo mezi Šítkovským a Staroměstským jezem. Zde by to vytváří takovou jako, řekněme, klidnou hladinu rekreace pro Pražany, kde dneska Pražani, návštěvníci Prahy se můžou půjčit lodičku, šlapadlo. Je to takové místo genialoci Prahy s výhledem na Hradčany, na Petřín, na Karlův most a je pro nás zásadní, aby toto místo zůstalo i nadále takto osobité a v tomto duchu. Podle náměstka Hlubučka je především ekologická zátěž centra Prahy už teď obrovská. Centrum hlavního města je po Ostravsku druhé nejvíce znečištěné ovzduší v celé republice. V současné době nám tam jezdí na Vltavě asi 50 parníků, asi 50 nákladňáků neustále kroužilo centrem města.
Vodoprávní úřad minulý týden povolil stavbu plavební komory u dětského ostrova a samosprávy nyní připravují proti tomuto rozhodnutí odvolání k ministerstvu zemědělství. To odvolání teda budou podávat jednak městské části, ale za hlavní město to bude institut plánování a rozvoje, kde tedy budou použity ty argumenty z oblasti ekologie, zátěže hluku, nadměrného turismu a další, kterými se budeme snažit přesvědčit ministerstvo o tom, aby to odvolání vlastně dopadlo v neprospěch té plavební komory. Pokud by odvolání neuspělo, hlavní město je proti této komoře odhodláno bojovat i jiným způsobem. Lukáš Kubát, Televize Praha. Neveklovsko sloužilo za války jako cvičiště zbraní SS. Za tím účelem byli vyhnáni jeho původní obyvatelé. Vystěhování probíhalo v 5 etapách v letech 1942 až 1944. My mluvíme o tom, že vystěhování jako takové postihlo téměř 30 000 obyvatel. Mnozí byli ze svých domovů vyhnáni zcela, jiní museli sloužit zbraním SS nebo hospodářské správě cvičiště. Na vysídleném území bylo zřízeno i několik koncentračních táborů. Byly tady koncentrační tábory, nebo respektive tábory trojího typu. Jednak to byly tábory pro židovské míšence a manžele židovek, dále to byly výchovné tábory pro provinilce nebo pro politické odpůrce jak z říše, tak z protektorátu a dále to byly kárné tábory pro přímo pro příslušníky SS, případně Wehrmachtu. Po válce ale Neveklovsko čekala další rána. Lidé, kteří se vrátili a z trosek opět obnovili svá hospodářství, postihla zase komunistická moc. Největším šokem nebo nejhorší pro ty návrátilce byla potom polovina 50. let, ve chvíli, kdy mnozí z nich si dokázali na těch gruntech z hospodářství znovu zařídit, tak byli vysídlováni dále. Je tedy až neuvěřitelné, jak se Neveklovsko dokázalo se všemi historickými křivdami vyrovnat. K Neveklovu se vlastně podařilo veškeré ty válečné rány zahojit a ne to nejen díky vedení města, ale vlastně hlavně díky obyvatelům. Tragédie minulosti dnes tedy připomínají jen památníky a výřez starého dubu se stopami po střelách. Věra Dušková, Televize Praha. Pokud končí desetiletá lhůta pro nájmu hrobu a stávající nájemník o něj z jakéhokoliv důvodu už nemá zájem, nabízí hrob správa hřbitovů novým zájemcům. U některých však zvláště, když jde o významné osobnosti spojené s historií Brna, je zájem o zachování tohoto pietního místa. Pro jeho údržbu by byla možná takzvaná adopce hrobu. Tímto nápadem jsme se inspirovali v podstatě v Praze, kde již tato praxe funguje. Momentálně jsme ve fázi příprav, kdy je potřeba zpracovat metodiku, která bude jasně dávat pravidla, za jakých podmínek je možné hrob adoptovat a co všechno ten, kdo adoptuje, je povinen následně plnit. Správa hřbitovů si od tohoto kroku slibuje zlepšení údržby zanedbaných hrobů a v neposlední řadě také zachování hrobů významných osobností. Jsou však hroby, které pronajaté jsou, ovšem jejich nájemci nemohou nebo nemají zájem místo pravidelně udržovat. Pokud je hrob pronajatý a zanedbaný, bohužel jakoby zákonné možnosti moc neexistují, v podstatě nejsou. My se snažíme s ohledem na ostatní nájemce dvakrát do roka jako stejně všechny ostatní zanedbané hroby posíct. Dříve byl pro mnohé problém hrob k pronajmutí sehnat. V současnosti už je situace jiná. Řekla bych, že se to třeba z velkých klasických hrobů přesouvá do malých urnových, nebo se přesouváme na rozptylové loučky, anebo do kolumbárií. Prostě spíš se jakoby mění ten trend uložení ostatku. Hřbitov, místo posledního odpočinku našich zemřelých blízkých, sáhneme si do svědomí, pečeme o tato místa dostatečně, anebo to necháváme na tu jednu obligátní návštěvu ročně o dušičkách. Z centrálního hřbitova Pavel Štěpánek, Televize Brno 1. Šestého srpna večer vystoupili na letní umělecké scéně na Alšově náměstí brněnští filharmonici spolu s profesionálním kytaristou, ostravským rodákem Adamem Malíkem v projektu nazvaném Barok. Já nejsem člen filharmonie, i když jsem kdysi s filharmonií hrál asi půl roku v olomoucké filharmonii, ale v současné době hraju v kapele Čechomor, předtím jsem hrál se zpěvačkou Kristýnou slovenskou, takže já se zase více zaměřuju spíš na tu populární hudbu, ale vlastně tady to spojení mě strašně baví. Doprovází mě solisti, muzikanti z brněnské filharmonie,
speciálně Pavel Wallinger, což je vlastně koncertní mistr. Takže je to takové spojení vlastně barokní rockové hudby. Hrajeme od Queenu věci, od Bacha až po Vlacha. Originální kombinace klasické a rockové hudby zaplnila v příjemném letním večeru Alšovo náměstí. Pobavit se přišli Porubané, malí i velcí. My tenhle projekt máme od roku 2015, samozřejmě časově se to jako skloubí tak na pár koncertů za rok, ale hráli jsme na různých slavnostech, třeba po Davidu Kollerovi pro 2000 lidí, bylo to úžasné a myslím si, že to v podstatě osloví i posluchače klasické hudby a neurazí vlastně i ty úpravy toho Bacha, Vivaldiho a takhle, a zároveň to vlastně osloví i posluchače populární hudby, kdy vlastně je zase neurazí to klasické provedení. Takže myslím si, že to je zase taková jako jedinělost, že by se to mohlo líbit i tady. V Porubě se barok představil poprvé a zdejší publikum si rozhodně získal. Navázal tak na úspěšnou sérii prázdninových vystoupení na letní umělecké scéně, která právě teď vrcholí. O letní uměleckou scénu jsme v letošním roce zaznamenali velký zájem. Například vystoupení Humor Ova v minulém týdnu dorazilo přes 200 návštěvníků a například Mr. Moss, kapela z Hradce Králové, ta tady rozpoutala úplný taneční večírek. Tento týden pobavil porubské publikum komik Lukáš Pavlásek a hned příští úterý večer se lidé mohou těšit na poslední program této řady. Na ukončení letní umělecké scény, která probíhá mimo jiné v rámci statutárního města Ostravy, nás čeká vystoupení hudebně taneční performance Anežky Hesové, která studovala prestižní školu taneční v New Delhi. A to vystoupení bude 28. opět tady na Alšově náměstí. Co se skrývá pod hladinou? Tak to je název srpnových sobotních setkání Slachtany tady v pražské zoo. Pro návštěvníky máme připravený edukativní stánek, kde si mohou zobrazit, prohlédnout si celou historii chovu lachtanů v Jihoafricích u nás v zoologické zahradě, jak lachtani žijí ve volné přírodě a jak je třeba chránit. My to máme spojené s naším vystoupením, které máme pro návštěvníky vždycky ve 13.30 a v rámci těchto sobot jsme si pro lachtany připravili enrichment. Dneska dostali lachtani míče naplněné rybami, které jsme jim po vystoupení dali do bazénu. Lachtany to hodně baví, o míče tam zápasí, přetahují se o ně a dolují z nich ty ryby. Kloubička, ta druhá melouné, tak, kloubička, zadní taky a ještě jednou přední. Krásný to je, jsou to malý miminka, dětem se to hrozně líbí. Člověk by se je pohladil, no. To bylo perfektně, no. Oni si to líbí. Jo, to perfektně, fajn. Show se nám líbila, hlavně myslím, že by to byla pěkná show pro děti. Děti z toho měly opravdu radost, takže pro děti určitě dobrá show. Výstupy je parádný, takže super. Lachtaní rodina se z původních 4 členů rozrostla na současných 7. 2 samečky a 5 sameček. Od roku vlastně 91 přišla do zoologické zahrady 4členná skupina, a to jeden sameček a 3 samičky. To byl slavný vlastně sameček Gaston, o kterého jsme přišli od povodních v roce 2002. A pak samičky vlastně Myška, Bára a Julinka. A z téhleté původní skupiny už tady máme pouze Julinku a Barušku, což jsou takový lachtaní babičky už. Ponořit se do světa lachtanů můžete každou srpnovou sobotu mezi 10. a 16. hodinou v prostorách amfiteátru jižně od hlavního vchodu. Tomáš Horák, Televize Praha.